Dobrý večer, vážení přátelé. Stálá znělka ohlásila vysílání Studia Beta a dnešním hostem je opět v celém a neskráceném době trvání, v celém pořadu vzácný a milý host Zdeněk Chytra. A já ho tady vítám. Zdeňku, přeji dobrý večer. Dobrý večer, Vladimíre, přeji tobě do studia Svobodného rádia a přeju příjemný večer i posluchačům. Už v průběhu doby, kdy jsem zase začal vysílat po tom covidu, tak mi chodili dotazy našich posluchačů o tom, že se někde dočetli na webech, že v Německu se chystá, a mají z toho strach, jako se jim nedivím, že se tam v Německu chystá změny nějakých zákonů. A údajně to mělo být o tom, že lidé ztratí podle toho zákona právo na osobní v podstatě nedotknutelnost. To znamená, že když se zkrátka stát rozhodne, že bude očkovat, tak ty lidi nemají možnost odmítnout. A druhá věc, že se v tomto zákoně ztrácí právo na nedotknutelnost obydlí, vlastního bydlení, což by znamenalo, že do větších bytů by se mohli nastěhovat eventuálně nějací nájemníci, aby se uvolnili byty pro migranty. Tak toto bylo obsahem několika mailů, kdy se mě na to ptali, dokonce se mě na to ptali i v živém vysílání pořadu nad dopisy. Posluchači, já jsem je odkázal na dnešní pořad s tebou, že to určitě jistě vysvětlíš. Tak prosím, máš slovo. Tak já to trošičku tedy uvedu na pravou míru a řeknu i tady vlastně ty postupy a i datumy, kdy se jak co schvalovalo a jaký byl ten průběh. Tak ten zákon, který mají lidé nebo posluchači na mysli, tak se jmenuje Infektionsschutzgesetz, nebo se to dá přeložit jako vlastně ochrana proti infekci, a nebo zákon na ochranu proti infekci, tak. A tenhle ten zákon, ten byl schválený vlastně 18. listopadu teďkon. A co se týče vlastně omezování těch lidských práv a svobod, tak ano, vlastně tenhle ten zákon je v podstatě, řekněme, takovým rozšířením nouzového zákona, který v Německu byl nebo se dal vyvolat například na základě válečného stavu. Proto taky Gauland v Bundestagu označil Merkelovu vládu ne za vládu, ale za válečný kabinet. Jiný označení od nejenom teda z řad lidí, ale i z řad politiků. Opět to zaznělo od politiků od AfD, že vlastně tenhle ten zákon je velice podobný Ermächtigungsgesetz z roku 1933, kterým si Adolf Hitler vlastně zajistil neomezenou moc nebo neomezený vládnutí po dobu 4 let. A jedná se tedy, v tomhle tom zákoně, se tedy píše, že články 1, čísla 16 a 17 zaručující základní práva na svobodu člověka, a to teda, základního zákona. Základní zákon je něco jako ústava. Němci nemají ústavu, oni nemají Verfassung, oni mají základní zákon Grundgesetz, který vlastně nahrazuje tu ústavu. Takže tady se tedy omezují ty základní práva na svobodu člověka, svobodu shromažďování, svobodu pohybu a nedotknutelnost domova. A to je tedy z těch článků z toho základního zákona. A samozřejmě tohle to se stalo součástí úplně té
největší kritiky a řekněme i polemik, a to nejenom společenských, ale právě i politických, protože vlastně tady za omezení nebo při omezení těchto základních lidských práv může dojít k velkému zneužití. A například to, co si můžeme představit, nebo co je myšleno hlavně tou nedotknutelností domova, tak je to, že když se vydá nařízení, kde se nesmí víc jak určený počet osob vlastně nalézat v jednom bytě, tak policie nebo jiný pověřený orgán v podstatě může vstoupit do bytu nebo do domu a provést, řekněme, kontrolu, prohlídku a tak dále, bez toho, aniž by se nějakým způsobem musel někomu nebo někam prostě zodpovídat. Co se týče do budoucna, tak objevily se i zprávy, ano, nebo oni jsou to zatím spíš jenom spekulace, ale objevily se i zprávy, že by se toto dalo do budoucna právě zneužít. Toho se bojí hlavně i politická opozice a nejenom teďkon AFD, ale hodně i svobodní demokraté FDP. A samozřejmě, že by se dala zneužít i v takovém smyslu, že by se samozřejmě lidem vnucovali noví, řekněme, v uvozovkách nájemníci do bytů a tak dále. Tam si pod tím člověk pak už může představit všechno. Protože tímhle s tím schválením tohohle z toho zákona se vlastně dobrovolně Bundestag zbavil moci a předal veškerou moc do rukou pouze vlády Angely Merkelové. A já se teď musím trošku omluvit posluchačům, protože já jsem vypustil ven jednu zprávu, že Merkelová může vládnout vlastně bez Bundestagu, což je pravda, ale já jsem i sdělil, že ona může vládnout i bez, řekněme, porady nebo spolurozhodování šéfů spolkových zemí, těch ministerských předsedů, a tady ale ona ten souhlas od nich potřebuje. Takže ona k tomu potřebuje stále souhlas těch šéfů těch spolkových zemí. Tak Zinko, momentě, abychom si to upřesnili pro posluchače. To, co si teďka řekl, znamená, já to tedy zrekapituluji, jestli jsem tomu dobře rozuměl. Určitě. To teda znamená, že v podstatě Angela Merkelová a její vláda nemusí brát ohled na rozhodnutí poslanecké sněmovny, tedy Bundestagu, ale zároveň své kroky musí konzultovat s těmi šéfy těch jednotlivých spolkových zemí, těmi, ano. Já nevím, jak se tomu, kancléři, nebo jak se tomu říká, těmi... Ne, to jsou předsedové vlád. Předsedové těch zemských vlád. Mm-hmm. Takže v podstatě se tímto krokem nejvyšší politický orgán zemí, tedy Bundestag, vyřadil z rozhodujících záležitostí. To znamená, že nebude muset se vláda zodpovídat za přijaté zákony Bundestagu, bude pouze stačit, pokud většina předsedů vlád jednotlivých spolkových zemí to odsouhlasí. Je to tak? Ano, ano, je to tak. A ještě tady dodám, že nejedná se jenom o Bundestag, o parlament, ale jedná se i o Bundesrat, o spolkovou radu. Částeč, aspoň z těch dokumentů, který mám, tak tam částečně vlastně oni zbavili moci i ten Bundesrat. A co je na tom, řekněme, nejparadoxnější,
tak je skutečnost, že vlastně, když se schvalovalo přijetí tohoto z toho zákona, tak sám parlament, sám Bundestag většinově hlasoval proto, aby se vlastně zbavil moci. Jo, to je, ale ono není čemu se divit, protože samozřejmě poslanci CDU, CSU, poslanci SPD, to jsou sociální demokraté v Německu, prosím vás, neplést si s Českou, a poslanci Die Grünen, tak tam je to úplně jasný, tak ty hlasovali proti byli, a to mě velice překvapilo, například Die Linke, levicový, jo, samozřejmě FDP a AfD. A vlastně tímto způsobem si tedy Angela Merkelová zajistila, řekněme, na čtyři týdny, a zajistila si tím v podstatě, řekněme, takřka neomezenou moc, protože ti předsedové těch spolkových zemí, tak oni jsou taky SPD, CDU, CSU, takže tam prostě jako jí nějaký jo, velký bojkot moc nehrozí. A proč tenhle ten Infektionsschutzgesetz tak strašně chtěli uzákonit, a to se dostáváme vlastně ke gro celého problému. Ano, ano. Oni ho vlastně chtěli nebo potřebovali uzákonit proto, protože ty jejich korona nařízení neměli vůbec žádný právní podklad. A tenhle ten zákon jim vlastně ten právní podklad těm nařízením dává. Ono je to ale hodně diskutabilní, a i například někteří ústavní právníci vlastně toto velice kritizují. Protože i ta nařízení, která vlastně byla do toho 18. listopadu vydávána vládou, tak v podstatě za prvý teda nebyla vydávána na žádném právním základě, a za druhý ty soudy, a řekněme hlavně teda ústavní soud, několik těch nařízení označil za vlastně za nezákonné, za protiústavní. Jo. Takže když si to shrneme, aby to posluchači správně pochopili, tak to, co udělala vláda Angely Merkelové, tak udělala to, že nařízení, která některý z nich ústavní soud označil za nezákonné, tak tyto nařízení si ona pojistila nebo uzákonila tímhle zákonem Infektionsschutzgesetz. A to je právě, znovu to zopakuji, ten velký důvod toho, proč vlastně jsou, řekněme, tady v Německu ty velké protesty, a proč jsou, řekněme, i velký nebo tvrdý hlasy i z té, řekněme, parlamentní opozice. Tak ano, jestli se dobře pamatuješ, tak to začnu jinak. Je naprosto jasné, že tyto zákony a tato opatření nevycházejí pouze z jedné země Evropské unie, ale postupně ji budou přebírat všechny země, protože Německo je vládnoucí země v Evropě. A tato opatření se připravovala již delší dobu, protože si vzpomeňme jenom, že Piráti, kteří jsou samozřejmě řízení muslimy a jsou pro migrační a pro, řekl bych, fašizující se, protože tento zákon opravdu připomíná zákony z 33. roku z Norimberka, tak oni už tady před časem tvrdili,
že dva lidé ve třípokojovém bytu nemají co dělat a buď jim ten byt bude sebrán a dostanou garzonku, anebo jim tam budou muset, až vyhrajou volby, přidělovat nájemníky i bez jejich souhlasu. To je jedna věc. A druhá věc, stejně tak se hovoří o tom ztrátě osobního, teda nedotknutelnosti osobní, ten osobnosti, se hovoří o tom, že se chystá přijmout zákon o povinném očkování proti koronaviru. A jsou tam připravené tak drakonické, nebo aspoň se připravují, jak se proslechlo, tak drakonické pokuty, že de facto celý ten národ donutí udělat ze sebe zkušební králíky, protože jak známo, Američani si tady koupili tu fabriku na výrobu léčiv a mají tady vyrábět v České republice 1 000 000 dávek s tím, je to přes Billa Gatese, že by se ta vakcína testovala právě na českých občanech. A něco podobného je v podstatě teď zakotveno v tom zákonu německém. Takže nemáš, Zdenku, pochybnosti také o tom, že něco podobného přijde i k nám? Vždycky to tak bylo většinou. Tak co se týče toho povinného očkování, ty povinnosti toho očkování, tak ono se tam vysloveně nepíše, že to očkování bude povinný. On i německý ministr zdravotnictví Jens Spahn sám vlastně do dneška popírá, že by to očkování mělo být povinné. Ale pozor, a teď jsme u těch ale, a v podstatě se dostaneme k tomu, co ty hovoříš. Před pár dny se nechala, tuším, sama Angela Merkelová v televizi slyšet, že to očkování v podstatě, nebo takhle, že k rozvolnění těch naprosto nesmyslných opatření, protože to už je, ty opatření, to už je na hlavu postavený a k tomu se ještě dostaneme, tak k rozvolnění dojde teprve až, když bude v Německu, tuším, přes 60% lidí naočkována, protože to je vlastně ta hranice, kdy potom, když se ten zbytek té populace nebo toho obyvatelstva jako nakazil, tak už by ale žádná epidemie být nemohla, jo, podle teda toho výkladu, co to je epidemie. Ale samozřejmě to je první věc, teda, že oni nebudou asi říkat lidem, tady se očkujte, nebo to do nich, na silu nutit. Tady spíš oni to udělají jinak. Tady to bude tak, že prostě oni omezí nebo takhle ty osobní práva a svobody těm lidem, kteří to očkování odmítnou, tak samozřejmě zůstanou omezený. Jo? A tímhle tím oni spoustu lidí vlastně donutí k tomu se naočkovat, protože se neustále tady i v televizi, ve zprávách vlastně se to furt probírá dokola, že v podstatě lidé nemají počítat s tím, s možností cestování, tuším, že to i sám ten Jens Spahn taky řekl, pokud nebudou mít ten očkovací COVID pass, pokud nebudou na očkování a tak dále. Takže oni ani nepotřebujou jako využívat sílu proti těm lidem k tomu, aby je donutili se naočkovat. Oni jim prostě seberou ty osobní práva a svobody a tím je vlastně k tomu, řekněme, jednodušeji dotlačí. Ano, tady už se o těch COVID pasech u nás
hovoří taky, já teďka nevím, jestli to říkal ministr zdravotnictví, nebo jestli to říkal jeho poradce Primula, to opravdu teďka si nepamatuju, ale vím, že se říkalo, že lidé, kteří se nechají oočkovat, získají covid pasy, tím pádem nebudou muset nosit roušky, nebudou mít žádná opatření, která se budou týkat těch, kteří se nenechají oočkovat. Například, jak říkáš ty, možnost cestování, ale i sdružování a všechny ano. normální výhody, když to ti, co se oočkovat nenechají, takže budou i nadále nuceni nosit roušky, nebudou smět nebo budou omezováni například při nákupech a při návštěvách různých akcí a nebudou se smět sdružovat. A v podstatě oni chtějí, a to se tě ptám, jestli tak taky bylo v Německu tak myšleno, oni těmito covid pasy v podstatě chtějí donutit, aby se lidi nechali oočkovat látkou, o které nikdo z nich, ani z těch politiků, nic neví. No, tak samozřejmě, oni tady ujišťují a ujišťuje hlavně teda samozřejmě Ursula von der Leyen z Evropské komise, že ty látky, ty očkovací látky, ty vakcíny, že jako budou v pořádku, že se lidi toho nemají bát a tak dále, ale samozřejmě, že to nikdo neví, to vědí, co v těch vakcínách je, tak to vědí samozřejmě jenom ti, co je vyrábějí. Ano, takže, výrobci. Jo, ano, jinak, ano. Jestli dovolíš, Vladimíre, jistě. Tak... Vlastně Angela Merklová, já bych se rád ještě trošku vrátil k tomu, jak ona si vlastně zajistila tu úplnou moc. Ona toho totiž to okamžitě využila. Jo? A to si myslím, že je potřeba sdělit posluchačům, protože ono to vyplulo, tato zpráva tuším včera nebo převčírem, teprve na povrch. Vlastně toho 18. listopadu, kdy se tenhle ten zákon vlastně projednával v Bundestagu, tak před Bundestagem se konala obrovská demonstrace protivládní, kde bylo zhruba 25 tisíc lidí. A média je označujou teda za popírače korony, ale pozor, média už je dlouhodobě a teďkon teda to zintenzivnili, nebo sjednotili, řekněme, teď už je označují za pravicový radikály. Všechny. Ono je to strašně důležitý, to, co říkám, protože to, co provedla v rámci schvalování tohoto zákona Angela Merkelová je něco naprosto neuvěřitelného. Ona schválila rozpočet 1 miliardu eur, Vladimíre, pro neziskovky a to vlastně v rámci boje proti pravicovému extremismu, takže v podstatě boje proti lidem, kteří protestují proti vládě, ano. Protože už jsou to dneska všichni, pravicoví extremisti jsou v Německu dneska všichni, kdo nesouhlasí s vládou Angely Merkelové. A samozřejmě tyhle ty peníze, ty půjdou do neziskových organizací a to hlavně teda do těch proimigračních, jo? Ano, protože ano. Jsou teda, tyhle ty jsou strašně důležitý v tom boji proti pravicovému extremismu. Ale půjdou taky do neziskovky Amadeu Antonio Stiftung. Nevím, jestli jsi se s tím někdy setkal. To je neziskovka, která sídlí tady v Berlíně a vlastně přes tu tečou finance potom takovým organizacím a skupinám, jako je Antifa, jako jsou tyhle ty levicově, čistě levicově radikální skupiny, které jsou vlastně finančně touhletou cestou podporovaný. Já to říkám proto, protože ta demonstrace, která proběhla před tím Bundestagem,
tak vlastně ona začala dopoledne, nějak tuším kolem 10. hodiny, a policie se snažila ty demonstranty vlastně odtamtud silou dostat pryč. Nepodařilo se jim to, i přesto, že tam byly nasazeny vodní děla na ty lidi, tak se jim to nepodařilo. A ve 2 hodiny odpoledne i policejní mluvčí na NTV v televizi sama prohlásila, že se policii nedaří tu demonstraci rozehnat a asi se jim to ani nepodaří. A skutečně se jim to nepodařilo, protože ty lidi tam zůstali až do tmy, až do večera. Jo? Ale ještě to má pokračování. Tady vlastně toho 18. to byla středa, se uzákonil tenhle ten šílený zákon, proběhla tahle demonstrace a v pátek proběhla další demonstrace, ale tentokrát tý placený Antify, kteří vlastně pochodovali, ale to byla masa, jo, kteří pochodovali Berlínem a vlastně řvali o těch lidech, kteří jsou proti těm, řekněme, koronanařízením nebo proti vládě, tak vysloveně řvali nacistický prasata. Jo? A mně už tohleto opravdu těžce připomíná situaci, nebo už mně tady jenom chybí, že jim za tu miliardu eur ušijou stejnokroje, dají louče do ruky a bude to kompletní. Ano, hnědý košile, hnědý uniformy a ozbrojená pěst režimu SA. Tak, protože oni přesně takto fungují. Merklová to teďkon tím, co provedla, kolik jim dala peněz otevřeně, a ještě se tím otevřeně vlastně řekněme pochlubila, tím, že posvětila to, že ti lidé, kteří demonstrují proti ní a proti její vládě, že hodila do jednoho pytle s pravicovými extrémistama, proti kterým se jakože musí strašně bojovat. A tak to už je opravdu, tady už ty znaky toho autoritativního režimu jsou tak jasný. Už jsou prostě natolik evidentní, že opravdu, a teď se omlouvám, jen hlupák už to nemůže nevidět. Tak, jo. A pozor, tohleto, a já předtím varuju, může se do budoucna hodně, hodně eskalovat, protože pokud posluchači sledovali dění ve Spojených státech amerických před volbami a v rámci voleb, pokud sledovali to, co tam předváděla Antifa, ty takzvaný Black Lives Matters a další tyhle ty komunisticko-levicový uskupení, radikální, tak to se prostě přelije, nebo ono se to přelilo na jaře i sem do Evropy, tady v Německu to bylo znatelné, ale pokud to v té Americe vypadalo tak, že tam prostě se napadali lidi, ničil se majetek a tak dále, tak to samý čeká nás i tady v Německu. Na to může vzít každý jed. Protože Merklová si samozřejmě ta se od moci odtrhnout nenechá. Ona použije tuhle tu sílu těch feťáků, řekněme, feťáků a nemakačenek, tyhle ty antify, a ty lidi se tady mezi sebou začnou prostě mydlit. Pokud neskončej tyhle ty omezování a tyhle to, co se vlastně tady dneska děje. Tak ono, ta Antifa, jak si říká, že tam měla hrozně moc lidí, tak se nedivme, protože ona v každém státě je placená nejen ze státních rozpočtů, sám si říká, že Merklová jim na to dala miliardu eur, ale oni jsou placeni i ze Serešova
Open Society Foundation. Samozřejmě. A tam teče třeba do Antify, jsem se někde dočetl, tak tam teče mnohem víc peněz za rok, než je ona miliarda. A to jsou placení lidé, kteří nemají v té Antifě nic jiného na práci, než že jdou tam, kam jim nařídí ten gauleiter a zvou hesla, který jim nacpou do palic. Ano. Něco podobného je Antifa i u nás. I ona je placená z těchto peněz a proto jsou tam všichni ti mladí, kteří by se jinak neuživili. Ano, a ano. Já se obávám, že ty jsi tady říkal správně, že to jsou zákony, které velice připomínají rok 33 a Norimberg. Mm-hmm. A já tvrdím jednu věc, že bez toho, aby s tím souhlasila Evropská komise, tedy podřízená Merkelová-Lejnová, tak si to Německo udělá a Evropská unie to okamžitě přijme za své a bude to nařizovat i dalším členským státům. Je to fašizující se aspekt Evropské unie už ale bez jakýchkoliv příkras nebo skrytých systémů. Je to naprosto jasné. Jak tam vidí Němci tohletu situaci? Jak se na to dívají, když se s nimi bavíš po ulicích? Němci jsou rozpolcení. Samozřejmě tak asi jako všude, tak i tady jsou lidi, kteří mají strach, že umřou na koronavirus, jenom když otevřou okno. A pak jsou tady lidi, kteří samozřejmě toho mají už všeho plný zuby a už by jako rádi prostě se vrátili, řekněme, do nějakého toho normálu. Jo. Co takhle si já vím, tak lidem nevadí nevadí. Oni nemají zas až takový problém s takovými těmi měkčími omezeními, jako je třeba to nošení roušky. Mně osobně to strašně vadí, strašně, ale prostě já to respektuju vůči druhým lidem, kteří se bojí. Já taky vůči druhým lidem. Já to nepovažuji jako za nějaký problém, že by to byl nějaký mega problém, jo, pro mě, ale samozřejmě těch lidí, kteří jsou nespokojení, ono jich nejenže, a začínají se ozývat nejenže přibývá, ale oni jsou čím dál tím hlasitější. Mimochodem zítra je společná demonstrace ve Frankfurtu nad Odrou, to je město, které hraničí s Polskem, s městem, který se jmenuje Slubice, a dělají to společně s Polákama. Takže oni ty demonstrace, ten odpor, tady je v podstatě každý týden někde. Jo? A to nejsou jenom víkendy, to jsou i třeba všední dny. Ale bohužel ty média to vůbec o tom moc jako nepřinášejí, pokud to není něco velkého a není to zrovna před Bundestagem. A to za prvý a za druhý, ona ta cenzura Facebooku a Twitteru a YouTube tady v Německu je na tak šílený úrovni, že v podstatě tyhle ty příspěvky hodně rychle i mizí. Když už jsme u té cenzury, a teď ještě trošičku jako odbočím, ale souvisí to, tak Jens Spahn měl schůzku s šéfem evropského Google, tuším, že oni sídlejí v Irsku, a on se s ním, prosím pěkně, domluvil na tom, že v německém, vlastně v Google, kde jsou, který je jako psaný v němčině, jo, takže tam se Google teda zaváže, že na něm lidé naleznou pouze věrohodné a adekvátní informace týkající se COVID-19 a koronaviru. Což není nic jiného než naprostá cenzura, ano. Protože tam bude zaznívat, protože lidi najdou už jenom ten jeden a ten správný názor. Jo? Takže samozřejmě tady se dějou v zákulisí i
takovýhle věci. Ta cenzura tady jede teda úplně jako příšerně. Ale zpátky k tomu, na co se ptal, co Němci, tak říkám, stále více lidí se začíná ozývat, začíná být aktivní, ale lidi začínají být opravdu celkově vůči sobě dost i agresivní. Jo, protože opravdu ty lidi, kteří se bojejí, že umřou na ten koronavirus, tak tam stačí dneska, já jsem třeba včera zažil, jsem stál ve frontě tady v jednom obchoděráku a byl jsem moc blízko, v uvozovkách moc blízko, to bylo to asi metr a půl, jo, jednomu pánovi, který prostě stál přede mnou, a ten tam na mě spustil, jakože já nevím, jak kdyby jsem mu mířil pistolí na hlavu, jo. Takže jako ty lidi opravdu začínají i z toho dost bláznit. A samozřejmě tím, že je tady teda, oni tomu říkají měkký lockdown, a tím, že tady ten lockdown je, měl by teda v Německu trvat do 20. prosince, ale už je jasný, že minimálně do ledna prostě to nechají, ten lockdown, oni to trošku budou uvolňovat teď přes Vánoce, ale potom to zase zpřísní a končit by to teoreticky mělo až někdy v březnu, ale ani to není jasný, protože jednou řekne paní Merklová tak, po druhý zase jinak. Jo, takže tady ty lidi už jsou dost, řekněme, i podrážděný, ale na obou stranách. Tak jestli pak se tam taky ozývají hlasy, já to teda prosazuju ve Svobodném rádiu neustále, co se týče těch vakcín, protože tvrdím, ale je to z osobní zkušenosti, že jakákoliv vakcína proti virovému onemocnění není účinná. Protože ten virus, každý virus, tím návštěvou u hostitele mutuje a mutuje tak rychle a v takovém množství, v takových variantách, že žádná vakcína všechny tyto zmutované varianty obsáhnout nemůže. A totéž platí i u koronaviru. Vysvětlím proč. Já jsem se před asi 10 lety nechal 2 roky očkovat na chřipku, to byly zrovna takové ty velké epidemie. A tak jsem se nechal očkovat proti chřipce a oba 2 roky jsem tu chřipku dostal. A když šel jsem s tím doktorovi a říkám, jak je to možné, tak mi tam bylo řečeno, no tak se netrefili do toho typu toho koronaviru, který, teda té chřipkového viru, který přišel. To znamená, že i do jiného kmenu, tak. To znamená, že já jsem byl očkovaný na chřipku, která už proběhla, a ne na chřipku, která už byla. Následující rok se mi to opakovalo, tak jsem se přestal očkovat a potom jsem celých 9-10 let chřipku neměl. Totéž platí i u koronaviru. Ten koronavirus podle virologů mutuje tak rychle, že žádná vakcína nemůže v podstatě pokrýt celé to spektrum těch nově vytvořených kmenů toho koronaviru, takže to v podstatě je jenom humbuk a je to jenom pro každý stát vejdělek jako hrom. Nemluvě už o těch farmaceutických firmách, které to vyrábí, že? Víš, kolik dostane, Vladimíre, ta firma Pfizer nebo Pfizer? Víš, kolik dostane za vakcíny? Ne, nevím. 12 miliard euro. Tak a jsme u toho. To je neskutečný biznis. Přesně tak, o nic jiného se totiž nejedná. Ještě připomenu jeden aspekt. Od roku 1967, kdy se poprvé popsal virus HIV s následným onemocněním AIDS, tak se snažili a snaží vyvíjet virologové vědci a farmaceutické firmy vakcínu proti viru HIV. Dodnes od roku 1967 se to nepodařilo vyrobit. Ta vakcína neexistuje.
On totiž taky ten virus není tak agresivní a má specifický způsob přenášení, takže to nemá pandemickou v podstatě, řekl bych, potenciál, ano. A to též podle mého názoru, a nejenom mého, ale i vědců, platí i o vakcíně proti koronaviru. Mm-hmm. Já k tomu jenom doplním, že dneska šéf západní RTL je německá soukromá televize, největší, spousta posluchačů určitě zná, ví, tak ten šéf měl komentář k tomu lockdownu a k tomu, co se děje. A ten byl teda tak ostrej, já to přeložím a budu to sdílet, protože ten řekl na plnou pusu, že podle statistik, že nechápe, kde teda přišli na to, že vláda přišla na to, že je pandemie, protože podle statistik dokonce umřelo letos míň lidí v Německu než minulý rok. Potom tam samozřejmě řekl, že stejně jako při té takzvané první vlně, tak i při té druhé vlně, že zůstaly prázdné jednotky intenzivní péče, že jejich zaplněnost je úplně stejná, je naprosto v průměru s tím, jako je zaplněnost každý rok, bez ohledu na COVID-19, a že bohužel tyhle ty šílenosti, jako je ten lockdown a tyhle ty nařízení, že to může zastavit opravdu jenom politici, jo. A samozřejmě tady už se v uvozovkách neprobouzejí jenom lidi, řekněme, jako z řad obyčejných občanů, ale je vidět, že už do toho začínají prostě rejpat i právě takový, řekněme, zástupci takových velkých i médií, jako je RTL. Mm-hmm. Můžeme si i vzpomenout na ten nedávnej nebo relativně nedávnej případ, kdy i Bild se ostře ohradil. Prostě ty ekonomické dopady a ty dopady vlastně, co vzniknou nebo vznikly z těch nařízení a z těch lockdownů, tak z toho už začínají mít lidi větší strach než ze samotného koronaviru. Jo, a je to citelný a ono samozřejmě to ještě bude vyžadovat nějaký čas, než prostě na to přijdou i další lidi, ale ty lidi na to přijdou, protože tohle je prostě to, co se děje v rámci těch nařízení a lockdownu, to je něco neskutečného. Samozřejmě je to přesně podle plánu globálního chutnutí lidí. Ano, to jsme právě u toho tématu Great Reset, což je velký restart, kdy to, co se děje dneska, tak v podstatě, a oni se tím někteří opoziční politici a poslanci se tím ani už netají, že vlastně to, co se děje těma lockdownama, těma omezováníma těch osobních svobod, vlastně tímhletím krachem, tak to není nic jiného, než jenom právě příprava na to, co přijde po tom velkým restartu, protože ten je na tom v podstatě založený, nebo ano, připraven. On je na to připraven a to je vlastně stav, ve kterým my teďkon jsme, se nacházíme, těch omezení a těch různých těch, tak to je stav, který by měl být po tom velkém restartu jako normálem. Jo? Ano. A to je samozřejmě skutečně mnoho politiků, opravdu jich není málo, začíná nabývat přesvědčení o tom, že oni těmahletěma vlastně lockdownama a škrcením těch svobod zkouší, kam až budou moc daleko zajít.
A musím tady teda osobně jako říct, že si globalisti můžou v tomto směru mnout ruce, protože zatím jako jim to docela vychází. Otázka je, jak dlouho. Protože, Zdeňku, většina vlád evropských i světových jsou na ně napojeny. Ano, jsou v různých skupinách, poslouchají a tak dále. Ale ty jsi říkal, že tenhle ten Great Reset, ten velká změna, takže to do té příprava, ano, je to pravda. Oni dokonce tvrdí, že ten Great Reset bude návrat světa zpět do feudalismu. A to do feudalismu, co se týče omezených práv a svobod lidí. Tady nebudou jednotliví šlechtici vládnout, budou to nadnárodní korporace, budou to vybraní gubernátoři, ale lidé se vrátí zpět do nevolnictví a náznaky už můžeme vidět ve Velké Británii, kdy například zakázali párům, kteří spolu jsou a bydlí každé jinde, aby se v podstatě jeden u druhého nebo druhý u prvního sešli a byli spolu. Oni v rámci toho koronaviru jim to zakázali. V podstatě něco podobného je u nás, kdy v rámci koronaviru zakázali manželským a partnerským párům, aby šli do obchoďáků, do supermarketů společně a s jedním nákupním vozejkem. To je zase útok na rodinu, útok na současný stav sociálního vědomí a příprava na ten feudalismus. Protože za feudalismu, když se chtěla selka podívat do města, tak musela mít souhlas. A to připravují na nás. Ono z toho pohledu to opravdu hodně připomíná feudalismus, ale řekněme z takového toho politického a ekonomického hlediska, to není nic jiného než zelený korporátní socialismus. No, já bych řekl, že fašismus spíše. Nebo, no fašismus. Vždyť to je podobné. Hele, ono je to, Vladimíre, řekneme si to takhle. Ono je to úplně jedno, jestli to nazveme socialismem, fašismem, neomarxismem. Prostě je to levárna, ano. Levicová levárna. Ano. A jo? Já myslím, že posluchači tohleto pochopí. Ale co je důležitý, tak ono v podstatě se jedná o takzvanou čtvrtou průmyslovou revoluci, založenou na ekologii, proto Greta, proto ty ekologické to snižování emisí do roku 2030, pak do roku 2050. Pouze v Evropě. Ano, ano. Proto tyhle ty nápady s těma dieselovými motorama zakázat a tak dále a tak dále. Proč ale ekologie? Je to úplně, odpověď je na to úplně jednoduchá. Protože na ekologii oni budou moct lidem sebrat úplně všechno. Úplně všechno, přesně tak. A to přijde. Oni je vychudí na základě ekologie a oni jim seberou jejich práva. A nejenom práva, Zdenku. Oni jim seberou svobody, elektriku. Oni jim seberou vytápění. Oni seberou možnost cestování. Tak, ale já měl teď na mysli trošku něco, trošku v jiném smyslu. Tak povídej, promiň. Tu první věc, co jsem říkal, že jim seberou právo, vlastnický právo, to už nebude, proto se hodně teďkon tady vlastně propaguje ten sharing všeho, car sharing a tak dále, protože když je to přece skvělý, když má jedna firma obrovská, 150 aut po městě, který si lidi půjčují mezi sebou, je to ekologický, a tak už lidi nemusí mít přece vlastní auto, že jo, na co. Ale to je jenom jeden z příkladů, tam spíš jde o tu elektromobilitu, protože
ono stačí říct a oni už to dneska dělají. Vlastně oni už dneska všechno dělají, jenom to nedělají v takový tý drastický míře, aby to naštvalo hodně lidí najednou. Tak řeknou, benzínový motory, spalovací motory, všechno škodlivý zdraví, musíme zachránit planetu, škodlivý pro přírodu, zakazuje se a teď budete kupovat jenom elektroauta. Kdo si za 2 miliony bude moct koupit Teslu? No jenom ti nahoře. Ano. Jenom ti, co budou poslušní těm a budou mít nějaký ty funkce. Že? Tak, jako to bejvávalo za socialismu. I když teda teď tohleto, ten socialismus, co my jsme tady měli, prosím vás, to se nedá srovnávat s tím, co oni teď připravili. To je něco úplně asi tak 10x horšího. Ale o tom vychuzování, no tak tam můžu uvést příklad, určitě zaznamenali posluchači takový ty řeči o tom, že penězma se přenáší, bakterie a viry a peníze jsou, jo, tištění teď myslím, ano. Takový a makový, jo, a proč bychom měli plejtvat, my nemůžeme plejtvat, protože to ničí to přírodu, tak zrušíme peníze a no. Máte tady digitální měnu. A to je jejich cílem. Pozor, ano. Oni peníze opravdu jednoho dne zruší, protože v podstatě to, o co tady jde, není nic jiného, než nastolit tady systém stejný, jako je v Číně. Ono je to logický, protože Čína je vlastně dneska, řekněme, nejbohatší, nejvlivnější a technologicky nejvyspělejší stát na světě. A oni nejsou schopní mu jinak konkurovat, než tak, že si prostě, než že vychudějí lidi, seberou jim svobody, udělají z nich nemyslící, pracující, nemyslící tupou masu a v podstatě zavedou takovou funkcionalistickou společnost, kdy lidi budou jenom chodit do práce, z práce a nebudou se starat o to, co si dělají ti nahoře. A nebudou chodit nikam. Tak. A vážení přátelé, teď tady pro vás máme jednu společnou velmi důležitou informaci. Zdeněk Hytra se stane členem týmu Svobodného rádia. Už připravujeme materiálně a technicky zařízení na to, aby vzniklo jeho studio. Já nevím, jestli se bude jmenovat Berlín, nebo jak to Zdeněk pojmenuje. Ale já ho zatím pracovně nazývám jako Studio Berlín. Už na tom pracujeme. A myslím si, že Zdeněk, když bude mít pravidelné pořady, kde bude hodnotit nejen situaci v Německu, ale i v Evropské unii, vzpomeňme na ty zákony, a i politickou situaci u nás, takže se můžete těšit, že počítám, že během prosince se to všechno dá dohromady a Zdeňkovo studio, říkám znova ho, jako pracovně nazývám Berlín, začne vysílat. Takže já přeju Zdeňku, aby se ti tady u nás v našem týmu, v naší rodině Svobodného rádia pracovalo dobře a přeju ti, aby ti práce šla, bavila tě a jakmile toto bude, tak ty pořady budou výborné. Vladimíre, moc děkuju. Já mám samozřejmě velikou radost z toho, že se stanu takovouhle pevnou součástí rodiny Svobodného rádia. Já myslím, že možná, že i ten pracovní název nakonec pak i zůstane, ale já teda se hrozně moc těším na tu práci, protože samozřejmě ta informovanost lidí musí být, akor teďkon, když se to na nás hrne ze všech stran, jak se říká, a můžu už teďkon posluchačům prozradit, že já se budu věnovat tomu tématu toho velkého resetu a že mám teďkon vlastně rozpracovanou tu knihu, kterou měli možnost posluchači, co sledovali zprávy, tuším, že převčírem to bylo, taky tam pan ministr průmyslu měl pěkně vystavenou na kameru.
Takže já tu knihu teď zpracovávám, já ji i překládám a samozřejmě k tomuhle tomu se budeme dál věnovat, protože ono je to samozřejmě propojený i s tou agendou 2030 pro udržitelný rozvoj. V podstatě bez toho velkého resetu by tu agendu nemohli dovést do konce, tak jak si ji představili. Ale to, jak říkám, to je na další pořady, protože je to strašně moc, je to hodně, myslím si, že to bude velice zajímavý. Tak, to bylo na závěr první hodinky to nejdůležitější sdělení, protože my jsme se se Zdeňkem už samozřejmě domlouváme delší dobu, takže se na tom pracuje, už jsme tady začali pracovat na vybavení technickým a tak dále a budeme se těšit na spolupracovníka, na kterého se budeme moci 100% spolehnout, na spolupracovníka, který je nám všem velice blízký a milý a jak jsem přesvědčen, tak si získá i svůj okruh posluchačů a domnívám se, že nebude malý. Takže toto všechno se teď připravuje, makáme na tom a já osobně nedokážu říct, kdy, jako už se na mě někteří lidé, kamarádi, kterým jsem to řekl, už soukromě dopředu ptali, a kdy asi, já to neumím říct dohromady, protože toho je, těch věcí je taková spousta, že si neumím říct přesný datum a ono taky bude záležet i na tom, jak Zdeněk sežene potom technika, který mu zapojí mixák a takovýhle věci. Takže já vždycky říkám, že věřím a doufám, že během prosince se Studio Berlin poprvé ozve samo o sobě. Já si myslím, že je to zvládnutelné a budu se snažit dělat všechno pro to, aby jsem to takhle zvládnul. Mimochodem můžu ti prozradit, že audiotechnika na zapojení už mám. Výborně, bude to potřeba, protože ono to je dost složitý. Tak vážení přátelé, to bylo první hodinka povídání se skvělým Zdeňkem Chytrou a vy můžete psát SMSky a o 8:45 volat na telefon 731 720 756 na známé studio Beta, kde vám Zdeněk odpoví na všechny vaše otázky. Zdeňku, my si teď dáme 1/4 hodinky přestávky a ve 8:45 se zase těším na slyšenou, ano? Také se těším, ano. Máme po přestávce a já volám Zdeňka Chytru. Zdeňku, chytři, slyšíme se? Zdeněk je připraven u mikrofonu. Takže ještě jednou ti přeji hezký večer. Hezký večer taky do studia tobě a posluchačům. Tak a půjdeme na otázky. Nebo spíš na SMSky, tak tady mám už první. Tak Martin od Brna navrhuje studio Reichstag nebo protektorát. Já to tedy beru spíš jako vtip. A nebo tady píše slavné heslo na Berlín. Jo. Tak to byl takový jenom vtip, bych jo, řekl. Ale milej. Milej, ano. Tak tady zdravím oba pány. Jaký máte názor na Polsko a Maďarsko? Ustojí to ľudia z Vysočiny? Tak Zdeňku, nejdřív ty, jestli by si se k tomu chtěl vyjádřit, jestli ten tlak Evropské unie, které je teď na Polsko a Maďarsko, ohromný tlak je tam proti ním veden právě proto veto rozpočtu Evropské unie. Ano, ano. Já jsem samozřejmě sledoval ten rozhovor europoslance SPD Ivana Davida na našem veřejnoprávním médiu a já jsem bytostně přesvědčený o tom, že Polsko i Maďarsko ty tlaky ustojí, protože pokud oni by přistoupili, řekněme, na nějaký kompromis, který by byl v rozporu s tím, proč vlastně ty vlády nebo ty strany, které v Polsku a Maďarsku vládnou, který lidi volili, tak samozřejmě oni by
oni by skončili. A to nebudou rozhodně chtít. Jo? Takže ano, stoprocentně jsem přesvědčený o tom, že ty tlaky ustojí. Vůbec si o to nedělám žádný jako starosti. Já taky ne. A ještě bych přidal, že stejný tlak je teď v současné době vedený ze strany Evropské komise na Slovinsko, protože ano. I Slovinsko ten rozpočet vetovalo. A ano. Já se jenom, mám jenom velkou lítost, že V4 v podstatě přestala plnit svou roli, protože Česká republika a Slovensko jdou vyloženě proti zájmům této celé oblasti a spíš se přiklání k tomu eurohujerství. Ano, tak. Já jsem byl v šoku z toho, když v jednom ze svých těch facebookových proslovů, tuším, co dělá premiér Babiš, tak on tam vysloveně řekl, že se těší na návrat k plnění pařížské dohody, ano. Kterou samozřejmě Trump okamžitě vypověděl, protože to je součást toho Green Deal a toho samozřejmě to všecko navazuje potom na ten Great Reset, na ten velký restart. Pardon. A bohužel premiér Babiš mě přesvědčil o tom, že on prostě pojede s nima, s těma globalistama, řekněme, tu stejnou linii, mm-hmm. a že tam jako já nevidím ani do budoucna, že by tam byla nějaká možná změna nebo tak, no bohužel. Tak máme tady první telefonát, dobrý večer, už můžeme hovořit. Já vás zdravím, pane Vladimíre, u telefonu Leoš Bucký, a zdravím se. Zdravím, Leoši. Zdravím do Berlína. A já chci jenom ohledně toho studia Berlín, Zdeňkovi Chytrovi, samozřejmě popřát hodně štěstí a úspěchů. A já jsem taky hluboce přesvědčený o tom, že si získá jako velkou sledovanost posluchačů. A já si myslím, že je to velmi dobrý nápad s tím Berlínem. Takže hodně, Zdenku, hodně štěstí a držím pěsti, ať je všechno perfektní. Tak jo, a jinak zdravím všechny posluchače Svobodného rádia a vás, pane Vladimíre, a paní Soničku a Martina, a přeju hezký víkend. Takže vám taky, pane Leoši, vám taky. Tak mějte se zatím, naschle. Tak mám tady další hovor, tak ho vemu. Dobrý večer. No, dobrý večer. Chtěla bych se zeptat, pane Kapale, pardon, já si tady stáhnu, prosím vás, vaše výstupy. Ano, ano, to budu rád. Já mám na vás prosbu. Včera jsem se nebyla schopna zeptat. Zajímalo by mě, prosím vás, ví někdo o tom, kde se nám, tak říkajíc, vypařilo těch 300 pomocníků z té Ameriky? Ono se nám zatím nevypařilo 300, zatím přijelo 28. No, ale ti zbývající? Ti zbývající ještě nedorazili. Ale oni říkali, pardon. Že dorazili všichni, jo? Ne, ale všichni, ono to bylo na několik fází. Aha, protože tady bylo řečeno v tom prvním, že dorazí teda s nimi, a že má být ten kontingent asi 300 nebo 500, 28 ne. Z toho má být lékařů, o zbytku se nehovořilo, a teď se nehovoří ani o lékařích, a nehovoří se ani o tom, že by se někdo navracel někam, tak aby nám tady jako třeba se nezapomněli, jo? Protože no, my už to se tady zapomenou. S těma pomocí, jo? Tak prosím aby vás. Nám tam na ten Mošnov, nevím, jako, no? Z těch 28, ne, tady mají jiný plán. Z těch 28 těch vojáků byli jenom 4 lékaři, to mám z parlamentu. Ano. A ti ostatní byli různí technici a pracovníci a zdravotníci a tak dále a tak dále. Ano. Zkrátka to byli vojáci. Má sem přijít opravdu celkem 300, ale já se domnívám spíš, že oni mají jiný zájem. A no, to ten zájem je ta výrobna těch léčiv, kde se má vyrábět, kterou si Američani koupili u nás, která má vyrábět těch milion vakcín
ročně. Nejméně. To nebude práce pro naše lidi? No to tak bude tam práce pro ně? Se asi ano. Asi to je to, ano. Co zháníme jako a dáváme jako pobídky, aby mohli tady pracovat naši lidé? No, to je trošku asi, absurdní, vidíte? Je to absurdní, ale je to tak. No. Navíc no, já jsem přesvědčen o jedné věci, a to, že ti ostatní, kromě těch lékařů, ale i ti lékaři, takže budou chodit na inspekce našich zdravotnických zařízení a hygienických zařízení, aby nám pomohli s covidem. Jako kdyby neměli spoustu práce přímo ve Spojených státech, že jo? Ve Spojených státech. Ano, tabene, pokud teda tomu je tak, tak jim ví ve Spojených státech, pokud vím, máme spoustu lékařů. Já si myslím, že pokud jsou to čestní lidé, kteří tady vystudovali a mají jakousi praxi a úspěchy, tak si myslím, že by bylo na místě, aby se vrátili oni, a ne, aby nám sem chodili cizí lidé. Tak no, já vám mohu říct jedině to, že vláda požádala české lékaře, aby se vrátili za finančních podmínek stejných, jako mají tam venku, a pomohli s tím, s tou pandemií tady u nás. A pokud mám informace, tak na to nikdo z těch lékařů vůbec nereagoval. Hlavně, že museli pendlovat, to bylo důležité pro naši republiku. A poslední věc si říct potěšující, že v Brně, v Lidlu jsem měla zkušenost dneska, že když jsme potřebovali jako oba partneři, protože jsme tak cirka stejně staří, já o něco asi víc než ví, ale pohybujeme se tak cca plus nějaký ten rok, takže opravdu byli ohleduplní a pustili manžele spolu, protože jsem říkala, že bychom potřebovali jeden druhému pomoc, bez problémů pustili nás všechno, odesinfikovali a pustili. Takže Lidlu chci jako poděkovat a myslím si, že možná by bývalo místo tady toho hektického období 15-20 košíků, kdyby se to rozdělilo na populaci seniorů, jak to bylo, a následně ostatních, protože přece jenom seniori nemají ten drive, jak se říká, na branku, a nemohou tak pospíchat, jsou pomalejší, ale když to bylo tak, bylo v obchodech klidněji. Ano, máte pravdu. Dodržovali to opravdu, lidi se od sebe jako drželi. Dneska to bylo trošku vevnitř, přestože se dá říct, že snad to bylo vypočítané na tu plochu, tak rozhodně teda lidi od sebe nebyli 2 metry. To teda to jako, se, oni se vždycky sejdou u stejných regálů, to je logické, jasné. To je bohužel. Takže říkám, v tomto směru možná na to rozdělení spíš těch seniora, těch ostatních by bývalo bylo lepší, ale. Tak jo, děkujeme za telefonát. Mějte se hezký večer, my taky děkuji vám. Naschledanou. Zdenku, tak já bych rád slyšel tvůj názor na ty americký poradce, abych tak řekl, protože já nevím, že by dorazili všichni. A ještě předtím, než o tom začneš hovořit, tak já jenom připomenu slova někdejšího poradce ministra, amerického ministra obrany někdejšího, Donalda Rumsfelda, Thomase Barnetta, který ve svém přípisu jednou prohlásil, že tam, kam vkročí bota amerického vojáka, tak už nikdy neodejde. I když tady ti vojáci tady mají být jenom na 3 měsíce. Uvidíme, jak to dopadne. Zdenku, prosím, je to tvoje. Já se omlouvám, že jsem tam se tak jako zasmál, protože já jsem si vzpomněl, že když v televizi ukazovali ten slavný příjezd těch pár příslušníků, tak jak tam hned oznámili, že nebudou umístěni na jednotky intenzivní péče ke covid pacientům, protože kapacity postačují a v podstatě by tam neměli co dělat. Ano. Mně to přišlo prostě tak jako groteskně, já jsem si na to hned vzpomněl, když paní právě tam vyprávěla, nebo k tomu dávala vlastně ten svůj komentář. Takže ano, a jako ten účel, proč tady jsou, tak já to vnímám hlavně jako za prvý mediální politickou šaškárnu, oblbnout lidi. Děláme jako, že něco děláme něco velkého, tak se dívejte všichni a chvalte nás. Ale to pozadí, tam já o tom můžu jenom tak nějak spekulovat, no, protože může to být samozřejmě to, o čem mluvíš ty, ta výrobna, může to být, já nevím, jestli to třeba nebyly
lidi, nebo takhle, z jaký administrativy to vůbec jsou tyhle vojáci, jestli z administrativy Trumpovi nebo z administrativy té komunistky Harrisovi, těžko říct, jo, já tam to pozadí nevidím, takže... Takhle, známe, všeobecně známe je, že za po celou dobu vlády Donalda Trumpa v Bílém domě mu příliš velení amerických vojsk v Evropě příliš v podstatě ho neposlouchalo. Jo, a dělali si tady, co chtěli, úplně mnohdy v rozporu s přáním svého prezidenta. Takže já se taky obávám, že těch 300 Američanů tady je takový předvoj na to, abychom si na ně zvykli a aby se tady udělala, nedej bože, stálá americká základna. Tak ono si určitě všichni pamatujeme, že Donald Trump vlastně jednu z věcí, kterou udělal, tak on stáhl několik tisíc vojáků zpátky do Spojených států amerických, několik tisíc přesunul z Německa do Polska. On hlavně čistil Německo, jo, od těch vojáků, takže protože Německo je samozřejmě prošpikovaný americkýma vojákama, tak tady není ani tajemstvím, že Američani mají v Německu samozřejmě jaderný hlavice, jo, a ne málo. Takže ano, zapadá to do sebe v tom kontextu, o kterém ty hovoříš. A k tomu se váže další dotaz a jsou to dva dotazy správným chlapům. První dotaz. Kolik procent dáváte na vítězství Donalda Trumpa? A druhý dotaz. Když vyhraje, bude časem v Evropě líp? Zdraví Radek Zimčík z Valmezu. Tak Zdenku, nejdřív ty, kolik procent dáváš na vítězství Donalda Trumpa? Já to mám teď tak 50 na 50. Já se k tomu přidám, chtěl jsem to říct taky, 50 na 50. A druhý dotaz, kdyby vyhrál Donald Trump, on je tedy velice klidný, to mě docela zaráží, jo? On postupuje přesně podle ústavy, pověřil svůj tým, aby začal pracovat na oficiálním předávání novému prezidentovi, nicméně prohlásil, že svůj boj za pravdu o zmanipulovaných volbách nevzdává. A dneska jsem četl, Zdenku, že v Pensylvánii chtěl ten guvernér ohlásit vítězství Trumpa, ale soudkyně pensylvánského soudu, jméno si nepamatuju, nebo předsedkyně soudu, mu to v podstatě výnosem zarazila, protože to není jisté. Tak ano. A teď ta druhá otázka. Kdyby vyhrál Donald Trump, bude časem v Evropě líp? Časem, no, ono záleží na tom, co si člověk představí pod pojmem líp. Rozhodně, pokud by vyhrál Trump, tak já vím, že mě teď asi spousta lidí se, v uvozovkách sežere, ale tak minimálně by zůstala zachovaná demokracie. Já to řeknu jinak. Minimálně by zůstaly zachovaný lidský práva a občanský práva a svobody. Protože Trump, samozřejmě, situace ekonomická, světová, je taková dlouhodobě, že je neudržitelná. Už se dlouhodobě nedá vydržet, dělat, vést tu ekonomiku tím způsobem, jak to dělají teď centrální banky a banky vůbec všeobecně těma minusovejma úrokama a tak dále, protože hyperinflace. Takže ono samozřejmě z hlediska ekonomického dobře nebude. Ať vyhraje Trump nebo Biden, prostě bude průser. Respektive on už tady je. Ale rozdíl je ten, že právě pokud vyhraje Trump, tak je velká naděje a šance na to, že my se tady tomu zelenému korporátnímu socialismu vyhneme. Pokud ovšem si to tam uhájí ty podvodem vyhraný v uvozovkách volby Biden, respektive o něj vůbec moc nejde, tam jde o tu Kamalu Harrisovou, ano, jo? Ano. Protože to je komunistka kovaná, tak samozřejmě potom tady máme ten Great Reset
a to, co, to, o čem jsme se bavili v první části pořadu. Tak já bych jenom dodal, každý prezident v prvním volebním období se chová opatrně a snaží se nenaštat ani jednu ze stran. Teprve rozhodnutí a zásadní rozhodnutí prezidenta Spojených států se konají vždy ve druhém posledním volebním období. A on právě slíbil, že v tomto druhém volebním období vyhází všechny ty válečné štváče, že udělá pořádek mezi svými vojáky, už odvolává, teďka například odvolal Albrightovou ze všech funkcí, odvolal už i teď, odvolal Břežinského a starýho dětka. A každopádně, pokud by vyhrál skutečně ty volby, jak já se domnívám, že vyhrál Donald Trump, tak bychom měli jistotu, nebo naději hraničící s jistotou, že nevznikne jaderná válka s Ruskou federací. Pokud se vlády ujme Joe Biden, tak jsem přesvědčen o tom, že velmi rychle rezignuje ze zdravotních důvodů nebo z jiných důvodů a podle ústavy amerických Spojených států do konce tohoto volebního období by vládla ta zrůda Harrisová. A ta už se dala slyšet, že jediný postoj k Ruské federaci je postoj síly a války. Takže to je ten rozdíl a proto já doufám, opravdu doufám, a kdybych byl věřící, tak bych se i za to modlil, aby se prokázalo, že skutečně vyhrál ty volby Donald Trump. Já v to doufám taky a uvidíme. Uvidíme. Tak máme tady další telefonát. Dobrý večer, stište si prosím rádio, je to tam slyšet a můžete hovořit. Dobrý večer, pane Kapele, dobrý večer, pane Chytro. Už jsem rádio vypla a potom si ho se zapnu. Já vám chci poděkovat za to, že jste začali mluvit o tom velkém resetu, o agendě 21 a agendě 30. A mám takový jeden dotaz, protože já už vlastně o tom mluvím dost dlouho, všichni mě považují z okolí za blázna. A já vlastně už říkám 5 let, že vlastně těm elitám jde o to, aby z nás ze všech udělali otroky, zabrali nám které majetky a my, aby jsme prostě byli tak jako za feudalismu. Ano, a můj dotaz je tento. Myslíte, že vůbec je nějaká země, protože my jsme třeba jako rodina celý život jenom šetřili, aby jsme něco vybudovali. A teď, že si toho konečně jakoby začneme využívat, že už jsme se dostali na určitou úroveň a teď mě to jakoby vyloženě, víte, zdrtilo, že bychom třeba měli o všechno přijít. A vidím v ledě, že by se lidi nějak zbouřili, ani ty naděje jakoby nevidím velké. Tak myslíte, že bude nějaká vůbec země, která by se tomuto vyhla, že by třeba lidé měli možnost ty svoje majetky prodat a přestěhovat se někam, kde teda ještě by mohli jakoby něco vlastnit, nebo myslíte, že vlastně tomuto podlehne celá země koule a nebude jít? Ne. Zatím to vypadá tak, že se největší počet žádostí o azylový pas na trvalé vystěhování zažívají po světě ruské ambasády. Protože Vladimír Putin nabízí všem, kdo chtějí pracovat především v zemědělství, že jim stát dá za velmi nízký poplatek dostatek půdy, dostanou dotace na vybudování farem a zemědělských podniků, budou mít 10 let daňové prázdniny a tam především je velký zájem švédských farmářů, kteří tam utíkají, ale nejenom švédských, ale i například jihoafrických bůrů, bílých farmářů, kteří jsou tam systematicky genocidně vražděni. Tak já se domnívám, že v Ruské federaci bude ten svět a ten život normálnější a normální. Věřím tomu, že to tak bude i v Maďarsku a i přes nenávist Poláků k Rusům, tak jsem přesvědčen, že ani oni by si toto nenechali líbit. A co myslíte, jestli se mohou zeptat, Afrika myslíte, že bude spadat po ten světový řád, nebo bude kdo? Jakoby vyvětá?
Afrika. Už tam je. Už tam je. Ta už je tam. Aha. Afrika, Austrálie, není schválně, si nechali jako jeden stát, jeden ostrov volný, a to je Nový Zéland, který má zákaz přijímání nových uprchlíků a nových přistěhovalců, i třeba z Evropy, protože ten nový světový řád právě počítá s tím, že si tam nakoupil a nakupuje pozemky, staví si tam ty, takže Nový Zéland bude výjimut. Jinak ovládá naprosto Austrálii, je to vidět z toho, co se děje, ovládá celou Afriku a ovládá většinu zemí Jižní Ameriky. Mm-hmm. Tak jo, tak děkuju moc za odpověď. A jinak jsem právě ještě chtěla říct, že taky považuji tu migraci vlastně za to, že oni prostě v podstatě chtějí zlikvidovat bílí obyvatele. Ano, ano, výměna obyvatelstva. Oni by byli jediní, kteří se to mohou postavit, podle mýho názoru. Tak jako vlastně, když si svrhli feudalismus, napsali listinu základních práv a svobod, byli za zrušením otroctví, tak si myslím, že vlastně proto oni chtějí zrušit bílé obyvatelstvo, protože jediné, podle mého názoru, má takový morální kodex, aby vlastně proti tomu bojovalo. Protože jak jsem žila mezi Nigerici, mezi muslimy, musím říci, že tam to bylo úplně jiná povaha, jenom kdo něco dá, nastavit ruku, dej mi, dej mi, dej mi. Jenom sovětský zájmy. Tak děkuju tak moc. Odpověď Zdenka Chytrý, poslouchejte v rádiu, ano? Děkuju moc za přeji večer. Naschledanou. Tak Zdenku, vyjádří se k tomu. Tak já jenom k té Africe, samozřejmě, protože já jsem si pročítal tu agendu pro udržitelný rozvoj, agendu 2030, a tam jedním z těch 17 bodů je přeci, že cílem této agendy pro udržitelný rozvoj je do roku 2030, a prosím vás, to už je za 10 let, vyrovnat sociální úroveň Afričanů a Evropanů. Jak? Jakým způsobem? No to je logické. Jí asi vyrovnáme. Hmm. Tak samozřejmě. Jo? Takže ano. Jenom toto jsem chtěl připomenout. Samozřejmě, proto se tady dělají ty opatření, aby Evropa schudla na úroveň Afriky. To je přesně to. A navíc druhý záměr je na zničení Evropy, je výměna obyvatelstva. Tak, ano. Mám tady další dotaz přímo na tebe. Zdravím ano. Do studie. Co říkáte, pane Chytro, na narůstající protesty proti vládním opatřením proti šíření koronaviru, například 17.11. tento týden před ministerstvem zdravotnictví a další se chystají. Bude ano. To mít nějaký výsledek? V Dánsku si prý vynutili demonstranti zrušení povinné vakcinace. Děkuji za odpověď a velmi zajímavé povídání, píše Hana z Jižních Čech. Mm-hmm. Tak já děkuji paní Haně a já nejdřív začnu tím Dánskem, tam vymínili tu vakcinaci, že nebude povinná, ale tam vlastně šlo o stejný zásah do ústavy, respektive sundání ústavy, tak jako to udělali tady v Německu. Takže tam šlo hlavně o tu ústavu. Protože i dneska v Německu ústava vlastně, nebo ten základní zákon, řekněme, neplatí. Jo? Ten je, jak se říká německy, Außerkraft. Takže o to tam šlo. A to, co říkám na ty demonstrace, tak já ty demonstrace podporuju. A to velmi. A vidím v nich velký potenciál, protože ono už stejně nám nic jiného nezbývá. Já to totiž neberu z toho úhlu pohledu, tak jak se snaží spousta lidí tvrdit, že to je proti nařízením a že budeme mít tady pandemii a budou umírat lidi a přeplněný nemocnic. O to vůbec nejde. A hlavně já už vůbec ani neřeším koronavirus. Jo? Tady už jde opravdu, nebo takhle z mýho pohledu, ty demonstrace jsou důležitý opravdu z toho důvodu, aby jsme nepřišli
o svobodu a nepřišli o svoje práva. Protože jakmile o ně přijdem, tak pak už bude úplně jedno, kolik lidí umřelo nebo neumřelo na koronavirus. Protože pak budeme už žít jenom prostě v systému, který bude šílený. No a já k tomu jenom dodám, že jak já jsem byl ještě na jaře a v loni proti nesmyslně svolávaným demonstracím a tvrdil jsem, že čas demonstrací skončil, tak nyní, když vidím tu snahu Evropské unie a toho nového světového řádu Evropu vrhnout zpátky do feudalismu a navíc tady vyměnit obyvatelstvo na místo pracovitého, inteligentního, bílého, na líné, nepracovité, neinteligentní tvory z Afriky a z Arábie, tak dnes už podporuju jakékoliv demonstrace proti vládě, ať už je svolává kdo chce. A čím víc těch demonstrací bude a čím větší, jako lidnatější budou, tím lépe. Tak tím ano, jsem protože změnil. Lidi si musí uvědomit, že tady jde opravdu o všechno. Ano. To už nejsou jenom dílčí záležitosti, proti kterým se demonstruje. Tady už jde opravdu o všechno a o všechny. Jistě tady nejde o politiku, ale o život. Tak, přesně si to řekl, Vladimíre, děkuji ti. Další SMS-ka. Dobrý večer, vážení pánové. Díky za skvělý pořad i zprávu o zřízení nového studia. A už se těším, že budeme pana Chytru slýchat častěji. Olga Králová z Dobronína. Jo. Toho budete slýchat častěji. To vám můžeme oba dva slíbit, že jo, Zinku? Samozřejmě. A já se znovu zopakuji, že se na to velmi těším. A my jsme velmi rádi, že jsi na náš návrh přistoupil, protože jsme opravdu přesvědčení, že to bude kvalitní studio a hodně poslouchané studio. A o to nám všem, tady co pracujeme ve Svobodném rádiu, o to nám jde. Prýma. Tak další SMSka. Dobrý večer, pánové, nějak nechápu funkci toho koronapasu. Očkovaný člověk sice bude imunní, ale může dál fungovat jako roznašeč nákazy, podobně jako malé děti, zvlášť když nebude muset nosit roušku. Jak to vidíte vy, pánové? Zdraví Karel z Prahy. Tak Zdenku, prosím, začni. Ty covid pasy ale nemají vůbec za účel chránit někoho před koronavirem. Ty covid pasy, to je vlastně, jak bych to řekl, donucovací prostředek k očkování. To je vlastně donucovací prostředek a je to, já bych to přirovnal z dob inkvizice, když se vlastně platilo za odpustky, tak se platilo penězma za odpuštění, že jo, nějakého hříchu. No a teď tady se zaplatí vlastně svým zdravím, například, ano, pokud bude mít negativní účinek ta vakcína, svým zdravím za to, že si budu moct odletět tamhle někam na dovolenou. Přesně tak a budu moci chodit bez té roušky a tak dále, a tak dále. Jinak pro pana Karla, pokud bude člověk očkovaný, tak nebude v žádném případě imunní. Protože, jak jsem tady už říkal, těch kmenů je toho koronaviru tolik, že se nikdy nevyvine vakcína, která by měla tak široký záběr, aby nově vzniknuvší kmeny pokryla. Takže v podstatě máte pravdu, že on může klidně, i když bude očkovaný, dostat covid, a než ho dostane, tak ho klidně může roznášet dál, jako malé děti, o kterých už dneska lékaři vědí, že většina malých dětí ten covid prodělá bez jakýchkoliv potíží a příznaků, na rozdíl od nás, od starších lidí. Takže je to v podstatě jenom velký biznis a já jsem to tady v první hodině říkal, vlastní zkušenost s očkováním proti chřipce to neúčinkovalo a stejně tak jsem přesvědčen, že nebude účinkovat ani vakcína proti koronaviru. Zdenku, chceš něco dodat? Ne, já myslím, že jsme k tomu řekli všechno. Tak tady máme
dotaz, nebo spíš připomínku od Martina od Brna, že na Novém Zélandu už dnes žije zvláštní elita. Ano, je to pravda, Nový Zéland je novým světovým řádem výjmut z toho schudnutí, zničení a rozkradení právě proto, že si tam ta elita dělá ty své domovy. Zdenku, chtěl by si k tomu něco dodat? Ne, ty máš vždycky tak rychlý vyčerpávající informace, Vladimíre. No tak ono to je známé už delší dobu. No, a jasný. To, když se začala před 20 lety NVO pronikat a ovládat Austrálii. Mm-hmm. Před 20 lety byla Austrálie nádherná, svobodná země, kde žili šťastní, svobodní a krásní lidé, jako myslím duševně krásní lidé. Ano. Nesrovnatelně s Američany. Za 20 let už ty nadnárodní korporace, které jsou prodlouženou rukou NVO, ovládly tu Austrálii celou, kompletně, včetně nejvyšších představitelů, protože si tam dosazuje NVO své vlastní lidi. A ano. Podívejte se, dneska má protikoronavirové opatření Austrálie snad nejtvrdší na světě, srovnatelné s Čínou, kde to ty lidé dělají dobrovolně. Uvedu příklad, který jsem se dočetl. Pán vyjel autem v době, kdy bylo pro jeho oblast zákaz vycházení, protože neměl co k jídlu. Dostal 14 dní vězení a vysokou pokutu. A díky tomu lockdownu přišel o práci, takže se z toho vězení pravděpodobně nedostane. To je dnešní Austrálie. Tak, dobrý večer všem, mám dotaz. V případě výhry Bidena ve volbách mohl by mít nějakou důležitou funkci Obama? Děkuji, Mča. Zdenku, prosím. Já nevím, jestli zrovna Obama by měl nějakou důležitou funkci, on by určitě, tak on už teďkon je, samozřejmě funguje v pozadí jako, řekněme, poradce, nebo nevím, jak bych to nazval, ale je toho součástí. A samozřejmě on toho součástí i zůstane. Takže tam se vrátí vlastně zpátky celá, řekněme, ta jeho administrativa, kterou on měl, ty lidi, a který měl pod sebou, nebo aspoň většina z nich, a takový lidi jako Clintonová, tak ty budou všichni zase zpátky na koni, jak se říká. Ano. Jinak pro paní Emču, v historii Spojených států se ani jednou nestalo, že by prezident, který si odsloužil svá dvě volební období, se při dalším nebo následném prezidentovi dostal do nějaké viditelné vládní funkce, třeba na funkci ministra nebo něco podobného. To tak nebývá, nikdy se to nestalo a vždycky ti bývalí prezidenti jsou velice vážení, mají v podstatě funkce jakýchsi poradců a působí na veřejnost váhou své osobnosti. To znamená, to je, jako to teď dělá třeba Obama. Ano. Tak, podíváme se na další dotaz. Zdravím, byli jste jak vy, pane Vladimíre, a Zdenek na něj, na demonstraci? A pokud ne, tak proč? Díky za odpověď, Zdenka. Tak, Zdenku, nejdřív ty. Tak já jsem byl na demonstracích, já jsem teda nebyl v Čechách, protože já teď se do Čech strašně těžko dostával, ale byl jsem aspoň tady v Berlíně na několika demonstracích a já jenom připomenu, nebo já jenom dokončím jednu maličkost, a to tu, že jak jsme hovořili o tom, že ta Merkelová a její vláda odklepli teda ten rozpočet, tu miliardu těm neziskovkám a těm levicovým extremistům, jako je Antifa, tak a tím, jak nálepkují vlastně tyhle ty demonstranty protivládní, jak je nálepkují pravicovými extremisty, tak já jenom chci znovu tady zdůraznit, že na těch demonstracích proti Merkelové, proti vládě,
tam je smíšený spektrum lidí. Tam je pravice, levice, většina jsou to úplně normální lidi, kteří se nikam neřadí. Jsou tam vidět říšský vlajky, vedle duhový vlajky i nějaká ta antifa vlajka, což znamená, že ta antifa je rozdělená. Je rozdělená, ale samozřejmě ta placená část, ta bude víc vidět i slyšet už jenom díky podpoře médií. Ano, takže, ale jak říkám, mně to vlastně přijde taková ironie, že někteří tí antify jsou proti a někteří pro, no. Ale tam to záleží prostě na tom, kdo je jak placený a kdo je jak a kým vedený. Tak já, paní Zdeňce, musím říct, že na posledních demonstracích jsem nebyl a například teď 17. listopadu jsem ležel jak mrtvola s covidem. A druhá věc, já už na takové demonstrace nechodím, protože mi bude bezmála 72 let. A domnívám se, že má přítomnost tam má menší účinek, než když o těch demonstracích potom hovořím v rádiu. Chtěl bych jenom připomenout, že jsme dříve dělali z toho přímé přenosy, ale s tím přibývajícím věkem už přibývá těch obtíží, takže na demonstrace já už chodit nebudu. Tak jdeme na další otázku. Dobrý večer. Blatý prohlásil, že si vezmou na pomoc média, aby by pomohla přesvědčit národ k očkování. Píše Jitka z východních Čech. Je to logické, ano. Musí zblbnout lidi. Já paní Jitce děkuju za tuto poznámku, protože úplně to samý. Ale úplně to samé zaznělo i tady v Německu. Nevím od koho, jestli od Špána, nebo od Merklovy, nebo od koho, ale zaznělo to tady, četl jsem to teďko nedávno, takže je to zase opět jak přes kopírák, jo? Prostě pojedeme, protlačíme to lidem přes média. To je prostě neuvěřitelné. Ano, právě média dneska vládnou. Ano, média jsou obrovskou zbraní. Ano. Média, a já to řeknu ostře a úplně natvrdo, média dneska plní úplně tu samou funkci za úplně vlastně těch samých pravidel, jako plnili média za Hitlerova režimu. Přesně, naprosto stejně, ano. Tak další dotaz, moc zdravím, jste skvělí a já se ptám, zda nehrozí, že vakcína bude mít i mikročipy k ovládání člověka. Díky, Iva z Moravy. Tak Zdenku, jako host já máš. Já nevím, já jsem tady k těmhle těm zprávám s těma mikročipama a s tímhle tím trošičku zdrženlivější, protože já k tomu žádný relevantní informace nebo údaje nemám. Takže já na tyhle ty otázky bohužel úplně přesně odpovědět nedokážu. Na to nedokáže odpovědět nikdo. Já jenom dodávám, že žádný výrobce žádné vakcíny by nikdy nepustil do veřejnosti. To by byla tak přísně utajovaná záležitost, kdyby tam nějaké ty nanočipy cpaly. Takže se to nemá šanci veřejnost dozvědět. Já nevím, jestli je to plánované, jestli se s tím počítá, s těmi vakcínami, ale vyloučit se to zkrátka nedá. Protože v dnešní době, když se dokáže elektronicky sfalšovat volby v takové zemi velké, jako jsou Spojené státy, tak mi neříkejte, že by ti vědci, ti nanoinženýři, nedokázali vyrobit nějaké mikročipy, které by byly živy třeba z tělesného tepla člověka, aby mohli být ovládáni. Já to nevím, ale nikdy to vyloučit nemohu. Tak, přesně. Tak další dotaz. Jenom co se mi to děje. Přeji hezký večer, pane Kapale a pane Chytro. Opět skvělý pořad. Jsem váš stálý posluchač a velký příznivec SPD. Odbočím od tématu, ale teď tu na iDnes. Bartoš. Chci být premiér, zní zpratkovsky, ale jsem připraven řídit vládu.
Dnes také na Radiožurnálu byl rozhovor s Lucí Výbornou a Františkem Vráblem na téma šíření dezinformací. Jmenoval SPD jako šiřitele dezinformací, dokonce pana prezidenta a také některé servery. Ihned jsem napsal do redakce e-mail ve smyslu, že nejsou objektivní, že si zvou jen určité skupiny lidí a proč si nepozvou taky někoho z SPD, která má vždy podložené argumenty, aby si lidé udělali sami představu, píše Vladimír z Jihlavy. Tak Zdenku. Tak to, co se týče, řekněme těhle z těch účelových útoků médií na SPD, tak my víme, že je to dlouhodobý, že je to v podstatě cílený a účelový. Jo? A mě tohle vůbec nepřekvapuje. S tímhle tím se strašně těžko dá bojovat, ale zase musím říct, že na druhou stranu v jakém objemu tyhle ty útoky jsou, tak, že teda SPD se jako ještě drží nebo tomu odolává docela dobře, jo? Protože naproti takový AFD tady v Německu, který, prosím vás, to je taky novinka, který reálně už hrozí, že bude sledována tajnými zpravodajskými službami pro ochranu ústavy, která teda není v Německu, ale jmenuje se to tak, tato služba, takzvaný Verfassungsschutz, a že už nebudou vlastně hlídaný nebo monitorovaný jenom některý ty, řekněme, buňky lokální nebo jenom někteří ti představitelé, ale kompletně celá. Jo? A to už je vlastně začátek likvidace opozice. A chci znovu tady jenom připomenout, že AfD v Německu je třetí nejsilnější politická strana. Tak já bych jenom řekl jednu věc. Tlak na SPD bude v tomto roce předvolebním, tedy do příštího roku, narůstat. SPD tomu čelí jedinou jediným možným způsobem. A to, že používá pouze ověřené a zcela relevantní informace. A tím bere vítr z plachet všem těm Výborným a Vráblům a podobným idiotům, kteří za mrzký peníz, aby si zachovali svoji životní úroveň, tak jsou ochotní i k takovýmto lžím, že jsou SPD dezinformační stranou nebo hnutím. Mm-hmm. Jsou to podložené zprávy, všechno podložené zprávy. A když se zeptáte někoho, kdo na SPD nadává, třeba, že jsou to náckové, nebo já nevím co, aby vám řekli jeden jediný konkrétní případ, kdyby se chovali podle této ideologie, tak vám nikdo neřekne ani jeden jediný případ, že neexistuje. Jenom donekonečna opakují, papouškují naučené fráze. A je na nás, na lidech, abychom těmto žvounům a v podstatě lhářům nevěřili. Protože Zdenku, tady se jedná ještě o jednu věc. Příští volby budou velkým soubojem o směřování České republiky, a to mezi Okamurou a Bartošem z Pirátů. Ano, no, já už jsem tohleto zaznamenal i na sociálních sítích a opravdu to tak bude. A já si nepřeju, já si vůbec nedokážu představit, jak by to vypadalo, kdyby ty Piráti, řekněme, prostě se někam dostali vejš. To by byl sešup úplně šílený. Já jenom dodám, prosím vás, všichni říkejte příznivcům Pirátů, ať už jsou k vám blízcí nebo vzdálení, aby si uvědomili, že evropský vůdce pirátských stran v Evropě je muslim žijící ve Velké Británii
A protože Pirátská strana je rozšířená po světě, tak světovým vůdcem a šéfem pirátských stran všude na světě je další muslim sídlící na Manhattanu. To si musíme uvědomit, že to jsou strany, které jsou jimi i placené. Podporuje samozřejmě Sereš, a přes, že Sereš to je taková průtoková karma na peníze z nového světového řádu, ano. Takže jich má moc, protože ten světový řád, to jsou bankéři nejvyšší, ovládají 98% všeho majetku světa, tak tito piráti všude jsou placeni z těchto peněz a musí a podporují muslimskou migraci, podporují zničení Evropy. Tohle je nutno říkat. Hlavně, že jejich předsedou v Evropě i ve světě jsou muslimové. No. A to je to nejzávažnější fakt. Takže, Zdenku, je to tak? Je to tak a hlavně Pirátská strana, nebo jo, Pirátská strana, protože předseda je Bartoš, tak já jenom připomenu, že on se otevřeně hlásí nejenom k těm radikálním levicovým skupinám, které jsou taky mimo jiné financovány Sorošem a podobnými, ale on přebírá i jejich agendu. Jo? Takže tam je to riziko a nebezpečí opravdu velký. A je to nutné všem říkat. Piráti jsou řízení Serešem a muslimy. Ano. Jak by to dopadlo, si všichni jistě dovedou představit sami. I ti, kteří nemusí mít, anebo jsou zblblí a věří pirátům, že něco udělají dobře. Nikdy nic dobře neudělali. Podívejme se na Prahu. Mm-hmm. A nebo teď, už naposledy už přetahujeme, kdy pirát Ferjenčík v parlamentu propašoval v podstatě, byla to pravda, chyba ostatních poslanců, že když se dělal ten daňový balíček a zrušení superhrubé mzdy, tak že nebudou zdaňovány, tam nebudou zdaňovány ty nejvyšší výnosy z dividend a akcí, takže nebudou zdaňováni ti nejbohatší lidi, kteří z toho mají nejvíc peněz. Prosadil to kdo? Poslanec Ferjenčík za Piráty. Takže takhle je to s Pirátama, ano. Ano, takhle je to s Pirátama. Zdenku, já ti moc děkuju za dnešní pěkný pořád. Už se moc těším na to, až ti předáme veškeré vybavení, až to bude všechno připravené. No a až začneš vysílat, tak se těším na naši spolupráci a tímto oficiálním oznámením tě vítám do týmu Svobodného rádia. Vladimíre, ještě jednou moc krát děkuji. Těším se strašně moc na spolupráci. Myslím, že to bude živý, dynamický a hlavně plný informací. To je to, co mají. A vynasnažím se být velkým přínosem pro Svobodné rádio. A my v to taky doufáme a věříme tomu. Takže, vážení přátelé, to bylo dnešní povídání se Zdeňkem Chytrým. Zdeňko, já ti opět děkuju ještě jednou, že jsi si na mě udělal, na naše posluchače udělal čas. Já děkuju za pozvání. Já se ti zítra ještě ozvu s nějakými podrobnostmi. Perfektně. Tak, ty myslím telefonicky. Takže ano. To je, vážení přátelé, pro dnešek všechno. Já se přeju Zdeňkovi dobrou noc a ať se mu všechno daří, ať je hlavně zdraví. A s vámi se taky loučím a uslyšíme se opět až v neděli. A teď vám přeji příjemné další poslouchání pořadu Svobodného rádia a potom dobrou noc. Krásný večer, pěknou dobrou noc přeju taky z Berlína. Takže to je všechno.